Máme za sebou 2 měsíce a je mou milou povinností vás uvítat u dalšího vydání magazínu věnovanému městu Česká Třebová. Dobrý den. Rozpočtová změna, dotace, záležitosti týkající se městského bytového fondu nebo úprava vyhlášky o zákazu konzumace alkoholu na veřejném prostranství. To jsou jen některá témata, jimiž se na svém zasedání v pondělí 15. června zabývali zastupitelé našeho města. Ve studovně Městského muzea Česká Třebová se sice nesešlo všech 27 zastupitelů, přesto bylo možné projednat a odsouhlasit celoroční hospodaření města v roce 2019. Pomyslná zelená byla rovněž udělena letošní druhé rozpočtové změně. Byla plánovaná na jednání dnešního zastupitelstva. Samozřejmě, že se tam promítlo to, že se neuskuteční týden sportu, že se neuskuteční takové větší sportovní akce, například ještě cyklomaraton. V programu zasedání nechyběly ani majetkové záležitosti. Nad všemi usneseními, včetně těch se záporným zněním, nalezli zastupitelé schodu. O té se ovšem nedá hovořit v případě privatizace obytného souboru Čtverec. Můžete mě vysvětlit, jaký je rozdíl mezi tím nájemníkem ve Čtverci a Vyzvičíku? Jak to máme brát my, nájemníci ve Čtverci? Vy si chcete nechat stoletý barák? V případě Čtverce se zpátky nám vrátilo těch ohlasů pro privatizaci pouze 21%. A my jsme jasně řekli, že privatizovat budeme pouze v případě, že to bude většina nájemníků. Dá se předpokládat, že k tématu odprodeje městských bytů se volení zástupci ještě vrátí. Dále bylo rozhodnuto o tom, že město poskytne příspěvek na opravu fasády kostela svatého Jakuba Většího. Podpory se rovněž dočkají sportovní kluby a žadatelé o individuální dotace. Zastupitelé též zaujali souhlasné stanovisko k úpravě znění obecně závazné vyhlášky o zákazu konzumace alkoholických nápojů na veřejném prostranství. Došlo ke změně, přesně k rozšíření zóny, a to konkrétně o 2 domy na sídlišti Borek. A k této změně bylo přistoupeno na základě iniciativy městské policie. V závěru jednání se paní Krejčová dotazovala, jestli došlo k nějakému posunu v záměru rekonstrukce nového náměstí. Dostalo se jí odpovědi, že město se tímto projektem zabývá a chtělo by ho vyřešit společně s problematikou parkování v dané lokalitě. Peklák je sportovištěm, jež v zimě nabízí vyžití lyžařům a snowboardistům. Během takzvané letní sezóny si na své mohou přijít bajkeři, kteří se nezaleknou adrenalinových sjezdů. Od letošního roku disponuje areál další atrakcí. Ta byla v pátek 19. června slavnostně uvedena do provozu. Na podzim loňského roku se v lesích nad kopcem Peklák začaly budovat jednostopé stezky pro jízdu na kole. Letos v červnu, konkrétně v den, kdy svůj svátek slavil Leoš, došlo ke slavnostnímu otevření single tracků a zázemí nového bike resortu. Jedním z partnerů projektu bylo město Česká Třebová. Díky tomu těm tratím, které tady jsou, se nabízí volnočasové aktivity široké veřejnosti. Dětem, méně zdatným cyklistům, seniorům a přijdou si na své samozřejmě i ti adrenalinoví cyklisté. Vzhledem k nepřízni počasí neproběhlo stříhání pásky přímo na trati 15-kilometrové sítě jednosměrných cestiček. Někteří nadšenci však neodolali a za deště si vyzkoušeli jak single tracky, tak trenažery pumpa, zahrádka nebo hip-hop. Přestože povrch byl podmáčený, celá skupinka dojela v pořádku. Se nemusíte bát, že se ponoříte někde do bahna nebo že prostě někde zajedete špatně, protože máte tu trasu opravdu připravenou na míru. Například trasa pod názvem Kolonáda je uspůsobena tak, aby na ní mohly jezdit třeba rodiny s dětmi. Svou výjížďku mohou zakončit i zahájit dle vlastní volby. Dnes můžou lidi se dostat na vrchol Javorníku, buď to pomocí našeho vleku, anebo si můžou sami vyjet stoupací stezkou, která se jmenuje Dechovka, a vlastně na 3 kilometrech postupně vystoupá převýšení 150 metrů a vedaž do horní stanice. Realizace českotřebovské větve single tracků vyšla na přibližně 18 milionů korun. Většina nákladů byla hrazena z evropských fondů. Chod bike resortu ale bude na domácích bedrech. Provozovatelem se stala městská společnost. Se výrazně navýšila ta porce kilometrů, o kterých se budeme starat. Takže určitě to výzva je. Pokud budou chtít lidi využívat vlek, tak bude v provozu denně mimo pondělí od 10 do 18 hodin. Jinak stezky jsou samozřejmě otevřené široké veřejnosti denně, s tím, že bychom chtěli, aby tam lidi nejezdili dřív než 2 hodiny po východu slunce a 2 hodiny před západem slunce. Tak teď už zbývá jen, aby se dostavilo přívětivější počasí a zájemci mohou vyrazit na trať. Město připravuje koncepci problematiky parkování, jež má vycházet ze zpracované studie v polovině dubna.
Česká Třebová je město s bezmála 16 tisícovkami obyvatel. Mnozí z nich jsou vlastníky někdy i několika automobilů. Když se k těmto vozidlům připočítají stroje přes polních, musí se motoristé potýkat s nedostatkem parkovacích kapacit. Někde navíc odstavená auta komplikují dopravu. I touto záležitostí se zabývá studie, která vznikla pod hlavičkou nadačního fondu Jana Pernera. Navrhujeme i v ulici Sadová zákaz stání úplně z důvodu linkové autobusové dopravy, protože mnohdy dochází ke zpoždění autobusu. Pokud by však mělo skutečně dojít k vozovkách odsunu vozu z ulice Sadová, chtělo by to pro ně najít parkovací místa jinde. Takový prostor by po úpravě mohl vzniknout na Novém náměstí. Na to už je určitý projekt vypracován mezi tím, který by přinesl dalších asi 20 až 30 parkovacích míst s úžením chodníků v horní a v dolní části, které jsou opravdu naddimenzované. Další možností je výstavba parkovacích věží. Ty se odborníkům, kteří studie vypracovali, jeví jako ekonomicky nejpřijatelnější pro podmínky města na řece Třebovce. Dneska jdeme tou cestou, že bychom šli nad zem, protože tady je výrazně levnější cena za parkovací místo někde na té hraně 350 tisíc korun. Parkovací věže by podle dopravního experta Václava Cempírka mohly přinést až 112 nových míst ke stání. Pro objekt by se však muselo najít vhodné místo. Ta varianta dát to třeba na současný kryt je jednou z mnoha a není jediná, o které tam budeme mluvit, protože budeme řešit i to, jak vlastně má Nové náměstí vypadat a ten parkovací objekt může být i jinde. Realizace změn v parkování na Novém náměstí je naplánována do dvou etap. Zatímco ta první v podobě úpravy pozemního stání by se mohla uskutečnit v rámci běžných investičních akcí města už v příštím roce, ta druhá, tedy parkovací věž, bude záviset na dalších okolnostech. U té parkovací věže už ten náklad je trošku vyšší, ta se šplhá k nějakým 35 až 40 milionům korun, což by samozřejmě vyžadovalo kombinaci, řekněme, investičních prostředků města s využitím úvěrových prostředků. Radnice má v úmyslu celou koncepci projednat s dopravní komisí, zapracovat připomínky veřejnosti a soubor řešení na podzim předložit zastupitelstvu. Na závěr ještě dodejme, že pozornost bude věnována také parkování na sídlištích Křib a Lhotka. Odpovědní činitelé se rovněž budou zaobírat doporučením ke sjednocení cenových tarifů a opomenuto nebude ani rezidenční stání. Vyšší odborná škola a střední škola technická přivítala hosty. Důvodem k jejich návštěvě ve čtvrtek 4. června byla prohlídka nově zrekonstruovaných učeben v budově na Skalce. O představení nově otevřených dílen se postarali ředitel školy Jan Kovář a jeho zástupce Jan Haník. Pozvání na tento slavnostní akt přijal mimo jiné i hejtman Pardubického kraje Martin Netolický. Všichni zúčastnění si měli možnost prohlédnout modernizovanou kovárnu a zámečnickou dílnu. Naším cílem je představit strojní obrábění a zámečnický obor jenom v lepším světle, tak aby žáci pochopili, že moderní fabriky a moderní škola jim mohou přinést do budoucna opravdu velice zajímavé zaměstnání. Obě školní dílny, které se nacházejí v přízemí budovy, prošly rozsáhlou rekonstrukcí. Snažili jsme se udělat nové a bezpečné podlahy, vymalovalo se, opravila se vzduchotechnika a potom jsme nakupovali vybavení, které souvisí právě s kovářskou dílnou, zámečnickou dílnou a tak dále. Mezi nově pořízené vybavení patří například elektrické tabulové nůžky na plech. Dále byla také zakoupena nová fréska a bruska. Žáci již mohou využívat i modernější kovářské výhně a jeden nový vysokozdvižný vozík. Investovali jsme přibližně 1,7 milionu korun a většina těch prostředků, 90%, šlo z projektu MAS Orlicko a na rekonstrukci kovárny a zbytek jsme platili z prostředků školy. Hosté si mohli prohlédnout i zrekonstruovanou učebnu ve druhém patře, která byla otevřena již v minulém roce. Na její modernizaci přispěla částkou 300 tisíc korun i jedna z místních firem. Musím konstatovat, že na této škole je vidět, že se daří velmi dobře spolupracovat se zaměstnavateli, a to nejenom tím způsobem, že tedy jsou zváni na různé prezentace, ale především zaměstnavatelé se podílí
na rozvoj školy, čili škola nezískává prostředky pouze z krajského rozpočtu. Nově vzniklé vzdělávací prostory budou v následujících letech sloužit primárně při výuce odborného výcviku strojních a elektrotechnických oborů. Renovace učeben si škola nadělila ke svému 75. výročí. Oslavy tohoto jubilea se budou konat na konci září letošního roku. Za normálních okolností by už na chaloupce Maxe Švabinského v Kozlově probíhala turistická sezóna. Letos si však návštěvníci budou muset nechat zajít chuť. Příčinou tentokrát není koronavirus, ale přítomnost řemeslníků. Jak to na tomto místě vypadá, jsme natáčeli v úterý 26. května. Pokud jste se těšili, že si i v letošním roce prohlédnete prostory kozlovské chaloupky Maxe Švabinského a možná se setkáte nejen s ním, ale i s ostatními historickými osobnostmi, budeme vás muset zklamat. Stavení, jehož prvním doloženým obyvatelem byl v 19. století František Emanuel Welc, totiž musí projít ozdravným procesem. Hlavním předmětem prací je provádění protivlhkostních opatření na památkově chráněném objektu chaloupky Maxe Švabinského. Pokud by zub času a vlhkost dostali další prostor k realizaci, mohli by napáchat možná až nevratné škody. My jsme v posledních letech opravdu měřili hodnoty, které už byly alarmující a nechtěli jsme, aby jsme vlastně došli do situace, kdy dojde k nějakému poškození, tak se přistoupilo k této rekonstrukci. Ta má spočívat v ošetření roubených zdí a zhotovení větrané izolované podlahové konstrukce. Naplánována je také komplexní oprava odvodnění dešťových vod a další práce. Pokud nedojde k nějakým nepředvídatelným skutečnostem, měly by být veškeré úpravy dokončeny tak, aby se v příští sezóně do chaloupky opět vrátili turisté a milovníci historie. Staveniště bylo předáno v průběhu května letošního roku a dokončení stavby je předpokládáno v průběhu prosince letošního roku. Až vzhled pokojů opět dostane výstavní formu, mohou se návštěvníci těšit na novou podobu expozice, která bude samozřejmě respektovat ten dochovaný původní interiér, tak jak ho známe ze švabinského obrazu, ale vystavíme i jiná díla a jiné exponáty, které zatím návštěvníci neměli v expozici možnost vidět. Nejprve ale musí dojít ke zhotovení všech protivlhkostních opatření, což pochopitelně nebude zadarmo. Náklady investiční akce byly vyčísleny na bezmála 2,5 milionu korun a kompletně všechny ty finance budou brány z městského rozpočtu na letošní rok. Během něj se, jak už bylo řečeno, do chaloupky nepodíváte. Přesto ji i díky našim reportážím uvidíte v netradičním světle. K předchozí reportáži jen dodáme, že od 7. července do 16. srpna se koná v kulturním centru výstava s názvem Z kozlovské chaloupky, kde máte možnost vidět část interiéru a vybrané reprodukce švabinského děl. Výtvarná skupina Maximilián připravila již 17. výstavu svých prací. Letošní vernisáž konající se v úterý 26. května musela být z důvodu stále se šířícího koronaviru v naší zemi neveřejná. Ze stejného důvodu se netradičně konala v malém sále kulturního centra. Úvodního slova se ujala Ludmila Marešová Kesselgruberová. Ta představila všechny aktuální členy výtvarné skupiny a jejich díla. Tématem letošní výstavy se stala voda. Nejenom voda jako taková, ale všechno, co s ní souvisí, vodní živočichové nebo živočichové úvody, potom to jsou pláže, jsou to i přírodní živly jako takové, nebo i krajinky s vodou, s tím, že jsme si řekli, že pro nás je takový hodně významným tématem v rámci vody je maják. Při tvorbě několika desítek děl, které máme možnost na výstavě spatřit, bylo použito vícero různých technik. Jaké to například byly, nám přiblížila vedoucí seskupení Alice Formánková. Tak asi nejpopulárnějším tématem, nebo pardon, technikou je pastel. Každý z nás udělal aspoň jeden. Hodně teď už začíná být populární u nás i akryl, kterých se nám podařilo taky docela dost udělat. Dále byla použita i křída, jejímž prostřednictvím vzniklo jedno z děl nejnovějšího člena skupiny Miroslava Drahoše. Ten nám prozradil, že jeho obraz nese název Klenot a vyobrazuje vzácnost vody. Proč se k této výtvarné skupině přidal, nám také sdělil. Já jako kluk, jako dítě jsem na zedešce maloval v nějakým výtvarným kroužku pana učitele Dosticha a tak jsem si říkal na starý kolena, že bych se k tomu zase mohl zkusit vrátit. S
vodní tématikou si poradila i Marta Heptnerová. Ta ve svých malbách vyobrazila kromě majáku i ryby a korály. Mám tady akryl, který jsem vlastně letos dělala poprvé. To byla pro mě taková jako nejenom premiéra, ale i zkouška, jestli to vůbec půjde. No a pak jsem zkoušela kombinovanou techniku akvarel s perokresbou. Pokud vás umění této výtvarné skupiny zaujalo, stále máte možnost jejich expozici navštívit. Ta potrvá až do 26. června. Cyklus scénických čtení pod názvem Listování a městská knihovna Česká Třebová. To je lety a řadou představení prověřené spojení. To však neznamená, že by při opakující se spolupráci obou jmenovaných stran nemohlo dojít na realizaci novinky. Díky ní si v sobotu 13. června na své mohli přijít malí i velcí diváci. Benevicův pavilon byl dějištěm představení, které zajistila městská knihovna Česká Třebová. Její pozvání přijali Lukáš Hejlík a Věra Holá. Oba herci publiku nabídli další scénické čtení z projektu Listování, premiérově mimo prostory knihovny. Chtěli jsme si vyzkoušet, jak bude fungovat listování i v parku. Myslím si, že na poprvé se to celkem osvědčilo a že určitě tuhle akci budeme opakovat. Pravidelně ve čtyřletých cyklech se konají světové šampionáty ve fotbale. A právě na pozadí mistrovství světa v Německu z roku 2006 se odehrává novela o dvou ženách a jednom muži. Fanouškovi českého národního týmu, který tehdy do turnaje vstoupil vítězstvím 3-0 nad výběrem USA. Nedvěd si řekl o balón, dostal ho. Aju. Ale ještě Rosický z druhé vlny, Tomáš Rosický, Trefa Tomáše Rosického byla zaznamenána jak kamerami, tak Honzou, mužským hrdinou knihy Fotbalové deníky od Jiřího Hájíčka. Senzační začátek perfektní práce zálohy. Jedna z nejlepších na šampionátu, že je to tak? Rosovi to vyšlo střelecky naprosto famózně. Dva góly, naprosto výstavní. Přes slibný úvod se však situace nakonec poněkud zkomplikovala. A to nejen na zeleném trávníku. Honzovi se začal hroutit vztah s partnerkou Radkou a po letech nevědomosti zjistil, že má téměř o dvě dekády mladší sestru. Mezi oběma ženskými postavami přepínala Věra Holá. Vzhledem k tomu, že to hrajeme asi 10 let, tak myslím, že už to tak jako tam někde je uložený, ale čím jsem starší, tím je pochopitelně lehce trapný hrát 19-letou. Trošku puberťačku, tak je mi blížší ta starší, ano. Ovšem ne charakterem. Radka nedokázala pochopit Honzovu fascinaci fotbalem. Ten v určité etapě svého života sledoval i Lukáš Hejlík. S každým představením si tak připomíná vlastní zážitky. Pamatuju si, jak jsem řval a pamatuju, že jsem úplně stejně seděl opařený po té ghaně, kterou jsme si mysleli, že převálcujeme a prohráli jsme 2-0. A taky si pamatuju ten zápas, který tam zmiňuje, jak jsme otočili s Holandskem na 3-2, to bylo naprosto dokonalý. První a zatím poslední účast samostatné České republiky na takzvaném mundialu skončila neslavně. Pokud byste se však chtěli dozvědět, jaké rozuzlení měl Honzův, Radčin a Simonin příběh, budete muset navštívit některou z repríz. Nebo si v Českotřebovské knihovně půjčit fotbalové deníky z pera Jiřího Hájíčka. Na začátku června již několik týdnů probíhala uvolňování vládních opatření, která byla zavedena z důvodu šíření koronaviru. Díky zmírňování omezení se již začaly uskutečňovat i různé hudební koncerty. Jeden takový se konal také u nás, a to v pátek 5. června. Muzikanti v národě. Takovýto název nesl koncert, který se konal ve venkovních prostorách Národního domu. Hudební vystoupení přilákala již po 18. několik desítek diváků. První část koncertu patřila skupině Volnost. Ta celou akci každoročně také organizuje. Protože jsme ve Třebovi moc nehráli, tak jsme se chtěli zviditelnit, aby jsme se předvedli Třebovákům, že my hrajeme víceméně stále někde mimo Českou Třebovou, a tak nás napadlo, že bychom mohli udělat pořad muzikanti. Začínali jsme nahoře na Hliníkách, ale protože tam to teďka nefunguje, tak jsme to museli přesunout jinam. Jsme rádi, že máme takové zázemí. Kapela Volnost, která vznikla již před více jak 20 lety, zahrála posluchačům několik písní, převážně ve folkovém provedení. Jak řeka vítám déšť, z nebeskýho střežení, mezi prsty cítím vec, sílu schopnou složení.
Některé písničky máme převzaty, některé máme vlastní tvorbu a od letošního roku jsme trošku přitvrdili ten folk, takže už máme i elektrickou kytaru a takže z toho děláme takový modernější folk. Skupinu aktuálně tvoří 6 členů. Funkcí hlavní zpěvačky se může pyšnit Jitka Peterková. O vokály a hru na flédl se stará Dana Jitnerová. Ukulele a kytaru má na starosti Zdeněk Marek. Kapelník Milan Vondra zvládá jak zpěv, tak hru na kytaru. Na basu hraje Jenda Třasák. Posledním členem kapely je banjista a kachonista Milda Hájek. Ten nám prozradil, jakým způsobem probíhaly během koronavirové krize jejich zkoušky na koncert. 2 měsíce jsme se nescházeli vůbec, to jsme si jen tak akorát zavolali, nebo jsme si něco poslali, ale to bylo spíš takový samostudium a teď jsme měli asi 2 nebo 3 zkoušky, jak to povolili. Kapelník Milan Vondra nám také přiblížil, co společně se svojí kapelou chystají do budoucna. Příští rok budeme slavit a to budeme dělat velký koncert. My po 5 letech děláme vždycky, že si zveme nějakého slavného hosta. Druhá část koncertu Muzikanti v národě patřila hudební skupině Eagle Mountain Boys. Den dětí je možné trávit různě. Například v našem městě se také sportovalo. Atletický klub Iskarex se připojil k mnohým dalším z celé republiky a uspořádal klání s podtitulem Spolu na startu. Na ten se při opožděném zahájení sezóny postavili nejen nejmladší závodníci. Na atletickém stadionu v České Třebové se podobně jako například v sousedním Ústí nad Orlicí a dalších městech konal meeting, v jehož rámci se utkali zástupci domácího pořádajícího oddílu a klubů z Lančkrovna a Chocně. Počet závodníků byl asi kolem 60 a někteří teda šli všechny 3 disciplíny, takže celkem jsme tady viděli asi 130 startů. Nejpočetněji byly zastoupeny mládežnické kategorie. Ta přípravka žatstvo tady mělo 3 disciplíny, takže takový trojboj se dá říci, disciplíny se skládaly ze skoku do dálky, z hodu míčkem a potom podle věku běželi buď 400 nebo 800 metrů. Vzhledem k tomu, že se jednalo o opožděný start sezóny, měli účastníci o motivaci postaráno. Mnozí si chtěli zlepšit své osobní rekordy a ukázat se početnému publiku. Těšil jsem se na dnešní závody, dařilo se mě dobře a přišli se na mě podívat rodiče. Našli se i tací, kteří si v rámci měření sil s podtitulem Spolu na startu odbyli soutěžní premiéru. Tohle to byly moje první závody, bylo to super, užil jsem si to hodně a určitě budu závodit ještě dál. Po dlouhé závodní přestávce měli sportovci různou formu. Já bych řekl, že se mě povedl skok do dálky a netrénoval jsem tak na nic a nejhůř myslím ta 400, protože už jsem měl za sebou všechno a už jsem skoro nemohl. Nejvíc se mi povedl skok, protože na něj jsem trénoval dost. Na hod ani na 400 jsem moc netrénoval. Celý meeting vyvrcholil závodem mužů na 800 metrů. Zvítězil pokračovatel rodu Šimunků. Jan za sebou nechal Petra Nechvíla a Krištofa Vetchého. S časem 2 minuty a 7 sekund ale nebyl úplně spokojen. Co se týče na tohoto závodu, tak běhat sám je hodně těžký. I když jsem šel s hodinkama, což měl být takový, že jsem si to měl odvodit, ale bohužel to se nestalo. Nejen Honzovi Šimunkovi popřejeme, aby se mu příště dařilo více podle představ. Například 21. června, kdy se má uskutečnit tradiční běh na Kozlovský kopec. Více se do našeho magazínu nevešlo, loučíme se s vámi a za 2 měsíce, tentokrát poslední srpnovou sobotu, při dalším premiérovém vydání opět naschledanou.